Dobrý večer, dámy a pánové, dovolte mi, abych přeorientoval vaši pozornost na problematiku měření krevního tlaku. Všichni víme, že krevní tlak je nesmírně variabilní veličina a z toho vyplývá, jak je důležité, aby jeho měření bylo standardizované. To si uvědomíme zejména, když vidíme, jak se krevní tlak mění při běžných aktivitách. Tohle je tabulka z práce staré asi 30 let a vidíte, že systolický krevní tlak může být od minus 10 do plus 20 mm oproti tlaku při bazálních podmínkách, když tedy se odehrávají tyto skutečnosti tak, jak jsou zde popsány. Z toho vyplývá jistě, jak je strašně důležité, aby měření krevního tlaku bylo standardizováno a je třeba si připomenout, že všechny velké studie byly provedeny na podkladě měření krevního tlaku v ordinaci, čili to je pořád pro nás zlatý standard a nejdůležitější tlakový parametr, který máme k dispozici. Zde jsou shrnuty některé zásady, tak jak jsou uvedeny v doporučeních České společnosti pro hypertenzi, které vypadají možná banálně, ale zdaleka nevždy jsou dodržovány tak, jak by měly. Tak především správně široká manžeta je důležitá, protože když především použijeme příliš úzkou manžetu, typicky u obézního jedince, tak můžeme velmi nadhodnotit krevní tlak. Máme měřit krevní tlak třikrát, je důležité, jaký tonometr používáme a důležité je taky to, jaká je poloha nemocného. Obě nohy spočívají na podložce, protože když má nemocný nohu přes nohu, tak systolický krevní tlak je asi o 10 mm vyšší, protože se zvyšuje návrat krve z dolních končetin, sedí s opřenými zády a tak dále. To, co je podle mého názoru nejtěžší standardizovat při měření v ordinaci, je ta chvíle klidu, na kterou v běžném klinickém provozu nemáme čas a je těžké ji prostě realizovat. I když měříme krevní tlak přesně v ordinaci, tak existuje efekt bílého pláště, který nikdy neeliminujeme. A jak je velký, to ukazuje hezky tenhle graf, kdy italští autoři vzali neléčené hypertoniky prvního stupně, mírné, měřili jim krevní tlak pomocí finapresu a v určitém momentě do místnosti vstoupil lékař, aniž by byl prostě ve fyzickém kontaktu s tím nemocným, jenom vstoupil a systolický krevní tlak se zvýšil o 12 mm, diastolický o 6 mm. Tak to se ví strašně dlouho. Jednou z metod, která byla vyvíjena mimochodem již před 50 lety, je ambulatorní monitorování krevního tlaku, které vy všichni znáte. Samozřejmě má svoje výhody, poskytuje nám velký počet měření, máme prostě výsledky o cirkadiálním profilu, ale ono to měření má taky řadu svých nevýhod. Především, když nemocný špatně toleruje to vyšetření, tak potom nás výsledky informují o tom, jaký tlak má ten dotyčný při stresu a není to prostě odraz jeho běžného normálního krevního tlaku. Tou nevýhodou, která je málo známá, pro kterou jsem sem zařadil tenhle diapozitiv, je taky to, že ambulantní monitorování je velmi nepřesné oproti jiným způsobům. Tohle je měření ve srovnání s intraarteriálním měřením přístrojů Space Labs, které jsou nepochybně vysoce kvalitní. My je taky užíváme a když se podíváte na Blend Oldmanovy grafy, tak jak jsou tady vlevo, tak vidíte, že co se týče průměrného rozdílu v systolickém krevním tlaku mezi tlakem měřeným přístrojem a intraarteriálním, tak to by ještě šlo, to je kolem nuly. Ale ty odchylky u těch individuálních jedinců jsou obrovské, od plus 20 do minus nějakých 17 mm. A co se týče diastolického, tak je to ještě daleko horší. Průměr se liší o 10 mm, ano. Čili jestliže Space Labs, který nadhodnocuje, nebo obecně oscilometrické tonometry nadhodnocují diastolický krevní tlak, tak jestliže nám naměří 100 mm diastolického tlaku, tak on ve skutečnosti má 90 mm. To je, myslím si, docela pozoruhodný rozdíl. V každém případě ambulantní monitorování zůstane rezervováno pro speciální situace, protože ani populačně není prostě realizovatelné.
je to primární vyhodnocení toho nemocného, když zahajujeme léčbu hypertenze, pak když máme podezření na hypotenzi nebo naopak epizody hypertenze, nebo když máme nemocného, který má soustavně v ordinaci vysoký krevní tlak a nás zajímá, jestli je skutečně rezistentní na léčbu. Protože tahle metoda je zatěžující pro nemocné, tak se hledají další způsoby. Tohle je jeden z nich, automatické měření krevního tlaku ve zdravotnickém zařízení mimo ordinaci, tedy bez přítomnosti zdravotnického personálu. To je kanadský tonometr BP True, který se v Kanadě dost údajně rozšířil i v běžných praxích praktických lékařů. Ovšem on ve skutečnosti má jen omezeně skutečně vědeckých dat, a proto my jsme taky se začali věnovat téhle metodě a zhodnotili jsme ji. V čem to spočívá? Nemocný je v místnosti sám, přístroj provede 6 měření, první je skartováno, přístroj spočítá průměr 2. až 6. měření. Potenciální výhody tohoto přístupu jsou, že to je jednoduché měření, že nám může možná odhadnout efekt bílého pláště, je spolehlivější než domácí měření, kde nikdy nevíme, jestli dotyčný nám referuje správně hodnoty a rozhodně je méně zatěžující než ambulantní monitoring. Existuje několik prací ve vztahu k dennímu ambulantnímu monitorování krevního tlaku, kde ty průměry vypadají velice hezky, jsou většinou podobné mezi automatickým krevním tlakem a denním monitoringem, liší se o 2, někde o 4 mm. Když se podíváte na korelační koeficienty nebo blend Oltmanovy grafy, tak už to taková sláva není. Co ale je zajímavé, že ten automaticky měřený krevní tlak koreluje s masou levé komory, zatímco v téhle sestavě řeckých autorů běžný krevní tlak v ordinaci nekoreluje. A také existuje jedna práce, která ukázala, že tloušťka intima medie karotidy je predikována oscilometrickým, tedy tímto automatickým měřením krevního tlaku, zatímco všechny ostatní ty parametry jsou nevýznamné, včetně běžně auskultačně měřeného krevního tlaku. My jsme tedy vzali stabilní léčené hypertoniky, porovnávali jsme klinický krevní tlak, který byl měřen hned po tom automatickém v místnosti, kde ten dotyčný byl sám. Ten nemocný nejprve seděl 5 minut, pak spustil přístroj. A u těch, kteří dobře spolupracovali, tak jsme také prováděli domácí měření v týdnu před klinickou návštěvou a porovnali tyto hodnoty. Takhle to vypadá sestava, ten nemocný je tam skutečně izolovaný. To je základní charakteristika souboru 353 jedinců, většinou léčených kombinační antihypertenzní léčbou, řada z nich komplikována běžnými komorbiditami. Tohle jsou blend Oltmanovy grafy pro klinický versus automatický krevní tlak. Co je nejzajímavější, že klinický krevní tlak byl v průměru o 15 mm vyšší, co se týče systolického, a o 8 mm vyšší, co se týče diastolického krevního tlaku. Čili ten rozdíl je obrovský na to, že je to tedy chvilka po sobě. A vidíte, že ty individuální rozptily těch hodnot jsou obrovské, čili ve skutečnosti, když měříme nemocného za těch bazálních podmínek, tak nemůžeme predikovat, jak se potom zvýší krevní tlak v ordinaci. Domácí měření si ti dotyční prováděli v týdnu před klinickou kontrolou. Tady je to, jak si to prostě jedinec zapisoval, 2 měření ráno, 2 měření večer po 7 dnů v týdnu, tak jak to doporučuje Evropská hypertenzní společnost. A zde vidíte zase to též pro domácí versus automatické měření. Co nás překvapilo a co jsme nečekali, že domácí měření pořád je o 10 mm vyšší než automatické měření, co se týče systolického, a o 4 mm diastolického krevního tlaku. Ono nebyla žádná data o domácím měření před tou naší prací a my jsme předpokládali, že ta domácí měření budou asi podobná jako to automatické měření. Tak není tomu tak a svědčí to asi o tom, že i domácí měření je spojeno s určitým stresem toho prostředí doma nebo není dostatečně standardizované a podobně. Opět jsou ty rozptyly obrovské. Tohle je pro informaci domácí versus klinické měření krevního tlaku. Čili co se týče té naší studie, tak můžeme uzavřít, že ty rozdíly
jsou skutečně veliké. Průměrný rozdíl je 15 na 8 mm, čili když si vezmeme, že podle klinického krevního tlaku máme definici, máme hranici hypertenze 140 na 90, tak to vlastně odpovídá 125 na 82 mm. Ano, variabilita krevního tlaku, to jsem neukazoval, my jsme dělali dvě návštěvy u řady jedinců, tak ta variabilita v ordinaci i toho automatického je stejná. Ta naše práce vyšla v časopise Blood Pressure a dělali jsme ji s docentkou Mlíkovou, Seidlerovou a dalšími kolegy z naší kliniky. To, jak měříme krevní tlak, má samozřejmě zásadní vztah k cílovému krevnímu tlaku. Cílový krevní tlak je důležitá otázka klinického lékaře, kam mám snižovat krevní tlak, jenomže to závisí na tom, jak ho měřím. A když se podíváme na subanalýzu různých studií, co byl ideální krevní tlak ve velkých farmakologických studiích, tak vidíte, že ty rozdíly jsou obrovské. Ano, tyhle dvě studie jsou mimochodem poměrně podobné tou základní populací, a u jedné z nich se zjistilo, že ideální systolický tlak dosažení léčbu je 119 a u druhé, že je to 141. Čili asi to není úplně dobrá informace, tyhle následné analýzy. Ve skutečnosti těch randomizovaných studií, které byly přímo zaměřeny na cílový krevní tlak, je málo. Klasická studie HOT, 18 let stará, která bohužel nezjistila žádné rozdíly v té celé populaci mezi těmi třemi cíly, a to nejspíš proto, že byla poměrně nízkoriziková, bylo tam málo kardiovaskulárních příhod. To, co je největší novinka, je studie SPRINT, kterou bych rád stručně představil, protože vyšla v listopadu loňského roku v časopise New England Journal of Medicine a tam byly zařazeni obecní hypertonici ve věku od 50 let výše, horní hranice neexistovala, nebyli tam diabetici a nebyli tam nemocní po cévní mozkové příhodě, kde ta problematika cílového krevního tlaku může být specifická. A měli ti jedinci zároveň vysoké riziko kardiovaskulárních příhod. Tady máme základní charakteristiku, spíše starší nemocní, 28% dokonce nad 75 let věku. Většina byla léčena antihypertenzivy už před vstupem do studie. V té studii SPRINT byla použita jako léčba všechna antihypertenziva a především ve velkém počtu základní antihypertenziva, což je potěšující. Samozřejmě ten protokol tedy byl volný, co se týče léčby, a smysl byl srovnat na základě randomizovaného protokolu standardně léčenou skupinu, kde cílem bylo snížit systolický krevní tlak pouze pod 140 s intenzivní léčbou, což bylo snížení pod 120. Vidíte, že to byla velká studie přes 9000 probandů. Co se týče toho dosažení krevního tlaku, tak se to celkem povedlo, to je bez problémů, a ta studie byla předčasně zastavena, protože se ukázalo, že ta intenzivně léčená skupina měla daleko nižší výskyt primárního kombinovaného kardiovaskulárního parametru a nejen to, byla také významně snížená mortalita jak z kardiovaskulárních příčin, tak celková mortalita. Bylo to poměrně překvapivé, protože ten cíl pod 120 mm je poměrně nízké. A kde se skrývá to jedno možné tajemství, je právě v měření krevního tlaku, které bylo popsáno v té publikaci cílové velmi stručně v protokolu studie, který je rovněž k dispozici neúplně jasně. A co je nejlepší informace, je e-mail, který jsem napsal hlavnímu koordinátorovi studie a byl jsem potěšen, že mi odpověděl a naprosto jednoznačně mi definoval, jak ten krevní tlak byl měřen. Omronem 907, což je oscilometrický tonometr, který se dá programovat, ve všech 102 klinických centrech, kde ta studie probíhala, byl programován na 5 minut odpočinku, pak začalo měření, které proběhlo celkem 3x v minutových intervalech a ten průměr byl vzat v úvahu. Bylo rovněž těm centrům sděleno, že mají opustit místnost v době měření, ale nejsme si jistí, že to tak ve všech centrech skutečně proběhlo, což si myslím, že je realistický přístup k tomu celému. No a odtud blízkost k těm našim výsledkům, protože ty naše výsledky mimochodem byly nedávno citovány v editoriálu, který vyšel ke studii SPRINT v časopise Hypertension. Studie SPRINT sama o sobě
ukazuje na možnou výhodnost nižších cílových hodnot, včetně starších osob, kde je to nejvíc překvapivé, protože ty studie u starších osob měly za cíl 150 mm systolického krevního tlaku, čili to je daleko nižší a my stejně musíme vyčkat dalších studií, než abychom to třeba zavzali do doporučení. Ideální cílový tlak se měří velice liší v jednotlivých studiích. Jedním z faktorů je jsou možné rozdílnosti v metodách měření krevního tlaku a v každém případě tahle studie i další výsledky jsou výzvou pro další pokrok v oblasti diagnostiky a léčby hypertenze a ukazuje to na to, že standardizace měření krevního tlaku je velice významná. Děkuji za pozornost.